Dobrý den, vítejte u sledování pořadu Máte 5 minut. Ruská agrese na Ukrajinu trvá už skoro 11 měsíců. Za tu dobu Ukrajina čelí několika výzev ekonomickým, vojenským. Na Ukrajinu se vypravil český europoslanec Tomáš Zdechovský, kterého vítám tímto ve studiu. Dobrý den. Dobrý den. Pane Zdechovský, před 2 týdny jste se vypravil na Ukrajinu. Jaké jste měl pocity z této cesty? Tak pocity. Člověk už musí být na tyhle cesty zvyklý. Není to moje první cesta po té, co Ukrajina byla napadnutá Ruskem. Několikrát jsem tam vez humanitární pomoc a myslím si, že dneska už si spoustu věcí nepřipouštím. Nepřipouštím si ani to nebezpečí, který tam hrozí. Prostě beru to tak, že je potřeba pomáhat Ukrajině, takže člověk tam musí jet a pocity musí jít stranou. To, co vidíme třeba v médiích, v jednotlivých reportážích, shoduje se to s realitou, která panuje na místě? Tak já si myslím, ta bída, že složitá situace, elektřina, která dost často nefunguje v jednotlivých ukrajinských domácnostech. Je to skutečně takové? Tak určitě realita, že nefunguje elektrická energie nebo že v obchodech obchody nepřetékají zbožím. Nicméně Ukrajinci jsou velmi poctiví a pracovití a snaží se vlastně tu krizi překlenout i za pomocí vlastně evropských zemí, které jim pomáhají. Hlavně tady musím říct, že vlastně ta významná pomoc asi 10 států, kteří dneska pomáhají Ukrajiny, včetně České republiky, pomáhá tu krizi překonat. Ano, elektrická energie nebo teplo jsou dvě věci, které jsou méně dostatkové, nicméně samotní Ukrajinci si pomohli a vyrábějí dneska zařízení z autobaterií, kterými si svítí a dobíjí svoje telefony. Proč jsi se rozhodl zajet na Ukrajinu? A byl to obohacující zážitek pro vás? Tak vždycky všechny, bych řekl, důležitý vztahy jsou postavený na osobním kontaktu. Je skvělé kritizovat nebo popisovat situaci na Ukrajině tady z Evropského parlamentu, ale pokud nemáte tu vlastní zkušenost a pokud jste neběžel za noc 20krát do krytu a nevíte, jak ty lidi žijou realitou, tak prostě nedokážete ty věci popisovat. A politika by měla reálně odrážet vlastně to, co se děje ve světě. Neměla by ani si tam dávat příkrasy, ani ubírat vlastně z těch emocí, které ty váleční situace produkují. A já jenom chci říct, že opravdu nachází se válka několik set kilometrů od našich hranic. Je fakt blízko a je potřeba opravdu takto k tomu přistupovat. Jaké bylo rozpoložení Ukrajinců? Přece jenom ta válka, speciální operace, jak to nazývá Rusko, trvá už skoro 11 měsíců. Je stále třeba bojová morálka Ukrajinců vysoko natolik, aby to Rusko dokázalo porazit a vytlačit ze svého území? Tady nejde o morálku, ta morálka je poměrně vysoká. Ukrajinci jsou připraveni bránit se do posledního muže, ale je tam spíš, dneska docházejí opravdu, bych řekl, lidsky ty zásoby těch lidí, kteří jsou schopní bojovat. Ono Rusko posílá na frontu nevycvičené, třeba Wagnerovce, jsou to bývalí vězni. Většina z nich drží vlastně samopal a nachází se ve válečné situaci nebo ve vojenském konfliktu poprvé. A ty lidé zbytečně vlastně umírají. A to si jsou Ukrajinci vědomi, ale i na ukrajinské straně jsou ztráty. A ukrajinská armáda opravdu se snaží vycvičit i za pomocí třeba spojenců Velké Británie, která velmi pomáhá, a další státy, Česká republika, Polsko, pomáhají vycvičit právě vojáky, aby hnedka v tom boji nezemřeli. Ano, to je třeba případ Velké Británie, která nedávno slíbila vycvičit další 20 tisíc vojáků ukrajinských. Myslíte si, že Evropská unie a státy v Evropě, jako třeba Velká Británie, dělají dostatečně pro to, aby pomohli Ukrajině?
Myslím si, že některé státy dělají překvapivě víc, než by mohly, a já jako si za to vážím. To jsou třeba Češi a Poláci. A myslím si, že i dneska Slováci tím, jak se snaží systematicky pomáhat. My nejsme obrovské ekonomiky, ale opravdu musím říct, že nebýt nás a nebýt vlastně dalších států, které jsou s náma Finsko, Švédsko, pobaltské státy, tak opravdu Ukrajina by dneska byla v daleko horší situaci a hrozila by daleko větší krize. Pro Blesk jste také zmínil, že jedno z témat, které jste probíral na Ukrajině, byl boj s dezinformacemi, trolími, farmami, které jsou v Rusku, v Petrohradě. Jaké poznatky jste si odtamtud odnesl? Tak především základní poznatek je ten, že Ukrajinci velmi citlivě monitorují zdroje vlastně různých informací a i šiřitele. A můžu říct, že mají poměrně dobře popsaný i situaci a lidi, kteří spolupracují s ruskýma trolíma farmama na území Evropské unie. A já si myslím, že je potřeba opravdu s nima daleko intenzivněji spolupracovat, brát si jejich zkušenosti a přemýšlet o tom, jakým způsobem Rusko připravuje dezinformační kampaně a jakým způsobem působí na území Evropské unie. Já chci říct, že v Blesku jsem nemluvil o jednom faktoru války, a to je opravdu, když jedete z Kyjeva, tak jedete vlastně ve vlaku, který je plný žen a dětí. Ty ženy vlastně posílají ty manžele v těch uniformách, který odcházejí na tu frontu. A já jenom musím říct, že cesta do Kyjeva, určitě se mi honilo hodně věcí v hlavě a měl jsem strach, ale cesta z Kyjeva, ta byla daleko silnější a zasáhla více emoce, protože opravdu, když vidíte, sedíte ve vlaku, kde polovina žen prostě brečí a píše si s tím svým přítelem prostě, který odejde nebo odchází někam na frontu, tak to si myslím, že jsou poměrně silné emocionální zážitky, které určitě by zasáhly každého. Vy sám jste v aktivních zálohách České republiky. Změnilo to nějak váš pohled na vaše to armádní zapojení nebo váš pohled na válku? Jste pořád připraven bránit Českou republiku v případě potřeby? Tak to rozhodnutí jít do aktivních záloh je spojený s tím, že vlastně jste připraven položit svůj život. A to vám během toho výcviku prostě dojde a je vám to několikrát vštěpováno, že vlastně ta největší hodnota je váš život, vaše život vaší rodiny, vašich blízkých přátel nebo i toho města, kraje a České republiky. A každý z nás, kdo jsme v aktivních zálohách, musíme s tím počítat. A já sám říkám za sebe, že chápu rozhodnutí lidí bojovat a chápu rozhodnutí lidí položit za svůj vlast svůj život. Svoboda a demokracie se nedá vyměnit za žádný pohodlí našeho života. Já myslím, že kdo prožil totalitu, tak ten mi dá v tomhle tom za pravdu. Dobře, děkuji vám za vaše postřehy a budeme se vidět, nebo uvidíme se na viděnou. Děkuji za pozvání, mějte se hezky den.